So wake me up when it's all over. Co byste dělali, kdyby se vám každou sekundu zvětšoval krk? Nemyslím do šířky, ale do výšky. Já nevím, co bych dělal. Asi bych chodil venku a koukal lidem do oken. Nic jiného mě nenapadlo. No ale aspoň se můžeme podívat, co můžeme dělat v téhle hře. Protože tady nám fakt poroste krk každou sekundu. Upgrading Roblox, sakra. Já si počkám, chci vidět svůj krk. Počkat, v Robloxu jsou vůbec krky? Už. Jsem tu a pozor, už mi fakt roste krk. Já jsem si říkal, proč tohle lidi vůbec hrajou, ale je to zajímavý koukat na svůj krk, jak roste. Myslíte, že jako budu moct se podívat až na měsíc? Jako neříkám nic, ale to by bylo docela hustý. Musíme přerůst žirafu, to je můj cíl. Koukal jsem, že tam jsou už i nějaký kódy, tak já to zkusím zadat, jo. Funguje to? Oh, dva viny a psa. Jakýho psa? Jo, tady jsou peti. A proč tady je pes s dlouhým krkem? Aha, už jsem větší. Počkat, co? On se zmenšil. Co to bylo? Jo, aha. My to můžeme zmenšovat a zvětšovat, ukáž. Zkusíme tohle to splnit, jo? Počkat, co? Jo, tady se musím zvětšit. Zvěť se! Dobrý, tady musím zmenšit, dobrý. Dolů. To je víc zajímavý, než jsem si myslel. Tady musíme si zlomit krk, nebo jak to funguje? Jo, nahoru. Teď potřebujeme 45, mám 45, ne? Dobrý. A tady zase krk. Počkej, potřebuji 52. Ne, musím počkat. Jak běžím? Ne, nemůžu ještě. Přitáhneme se. Tohle je moje cena. Da baby. Tak jako dík, no. Co třeba tady barák? Zkusíme se prorazit skrz střechu, jo. Tak počkat. 3, 2, 1. Já jsem zvedl tu střechu. Co to má jako bejt? To je podvod a přijde mi, že jo, aha, já si můžu takhle hýbat prostě. Tak to je fakt super. Na tohle mám ještě moc malej krk, tady potřebujeme 95. Co se stane, když tam prostě půjdu teď? Jedu, jo, aha. Dobrá špageta. Tenhle už je dobře velký. Zajímalo by mě, jestli slyší, co říkám, anebo tamhle ten. Stůj, mluvím na tebe. Nevím, no, ten mě asi fakt neslyší. Vidíte, přišel jsem na další výhodu. Proč je dobrý mít dlouhý krk? Kdyby byl někdo až moc otravný, třeba nějaký váš kámoš, a nechtěl by zmlknout, tak by byste si prostě jenom řekli, a víš, co, tě nebudu poslouchat. A prostě byste ho neslyšeli. Aby na vás řval ze spoda a vy, jo, dobrý, čau. Neslyším nic. Já půjdu flexit tady. Oni tady mají docela podobný kriky, jo. Hej, čumte. Ale nastal čas si vyzkoušet, jestli se dokážu dostat úplně nahoru. Já si myslím, že tenhle ten krk už mi jako stačí, ne? Takže zmenším se. No počkat, já si to můžu dát úplně nahoru. A teď, když se přitáhnu, hop. Dobrý, takhle to funguje. Tak to dám úplně na pohodu. Pojď. Bum. To je hustý, jak se můžete i přitáhnout. No a vlastně další věc, v realitě by to bylo dobrý, že jo, kdybyste někam chtěli vylíst úplně nahoru, tak si jenom takhle zvětšíte krk a přitáhnete se. Ajajaj, tady mi zbývá kousíček, pojď, zalejte mě někdo dole jako kytku, prosím, doneste vodu, zasaďte mě do květináče. Ještě kousek, já myslíte, že už teďka bych mohl? Asi jo, počkám ještě a teď, hop, jsem tady. Dobrá práce krku, plácel bych si s tebou, ale sorry, nemáš ruce. A tady si počkám hodně dlouho. Což použiju toho peta, pomůže mi? Equip. Asi rostu trochu rychleji, ne? Co to dělá, kde to zjistím? Jo, přidává nám trošku větší rychlost. Jaký plemeno psa má nejdelší krk, víte to? Já nevím, asi se na to půjdu podívat. Pes s nejdelším krkem. Obrázky, ukáž. Jako ukázalo mi to psa s nejdelšíma ušima, ale krk nikde. No a další. Mě nezajímají uši. Tenhle pes je docela velký. Ale ten je velký celkově, nejenom krkem. Ale mezi tím, co jsem hledal psa s krkem, tak už jsem vyrost. Můžu se přitáhnout? Boom. A teď, pojď, co tady? Bude mi to stačit? O, už můžem. Jsem nahoře. A proč je tady zase da baby? Já chci lepší cenu. Jako vím, že mi to přidá dvě výhry teďka, ale já začínám vlastně od začátku. Bože, vy vlastně jakmile dokončíte jakoukoliv minihru tady, tak začínáte úplně od začátku s tím krkem. Dobrý, teďka potřebuju 95 a už jsme měli jsme 100 něco, takže to bude jednoduchý. A mohl by to urychlit. Já se totiž chci podívat, nebo chci to přejít, musíme pomaličku, jo, za 68. Natáhne se nám teďka krk, pojď. Teďka trošku to zmenším, stačí nám 95 a musíme jít jako opatrně, nebo jdu pomaličku a dobrý. Doufám, že teďka, já chci jít na ten pás. Tak, a jedu, mám to. A co teď jako? Dostal jsem odznak. Super, to je všechno. Je zajímavý, jak se to zvětšuje všechno se mnou, ne, koukejte.
A co tady chce ta holka? Tady nějaká holka Chrissy. Ne, že má ráda Chrissy, ale jmenuje se Chrissy. Aha, takže ty flexíš, že máš větší krk? Tak počkej, co bych jen tak přijal plus 1000? Ze srandy prostě, za 540, okej. Ty vole, co teď, co uděláš teď, holka? Já tě nějak nevidím tam dole, slyšíš mě? Halo? Já se podívám za ní, ty vole, to trvá strašně dlouho. A ta cedule vedle mě, jak jede se mnou. Oh, hi. Hele, můžu být už větší jak žirafa? Už ani nepamatuju, kdy jsem byl naposledy v zoo. Jedu nahoru, pojď, musíme přerůst žirafu. Ukáž? Jedu. Jedu ještě výš. Čau, žirafo. Dobrý, mám to. Teďka můžu všude říkat, že mám větší krk jak žirafa. Jedu zpátky. Tady se všechno zvětšuje se mnou teď. Ta střecha. Co tohle, to je nějaký obíčko? Ukaž, jdu. Psali tam, že je to jednoduchý, tak to musí být jednoduchý, ne? Tady ani nepotřebuju krk, nebo potřebuju? Jo, tady potřebuju, ale malinko jenom, tak jakože trošičku. Zpátky. Jo, dá se to. Pojď nahoru. Tady zase trošku krk, pojď. Nahoru. To je easy. Hop. Trošku ještě, pojď. A tady už musí být konec, ne? Co to je? Já se tam bojím skočit, hop. Co? Proč to zabilo? Kašlu na to, nejdu to dělat znovu. Jdu tady do červený. Špageta letí. Sakra, ale i tohle je na mě málo. Ty vole, ten krk. Jako myslím si, že kdybych tady avkoval, tak i ten měsíc bych možná viděl. Ale tady se můžem přitáhnout. Bum. Dobrý. Já nevím, jestli tam chci nahoru. Protože teď, když tam vylezu, tak se mi to všechno restartuje zase. Ukáž, hop. Dobrý. No a teďka poslední rozhodnutí. Vylezu sem nebo ne? Jako vylez můžu, že jo? Ale jestli vezmu 8 výher. K čemu mi pak jsou ty výhry? Jako v shopu, že si můžu něco koupit? Nebo to je všechno tady za Robuxy? Ještě bych mohl nějaký ty kódy tady aktivovat, ukáž. Tady kódy, hop, hop, hop. Přidalo by to délku 25. Tady ještě další kód. Ten udělá co? Už nějaký pet zase. Jo, Chrissu jsem dostal. Zajímavý peti. Taký placky. Tak jo, no, vezmu si těch 8 vinů. Zvětším si krk naposledy. Musíme se podívat úplně nahoru. Zvířata jedou se mnou. A nestíhají to, oni mizí. Už zmizeli úplně. Čus. Ale jako myslím si, že kdyby letělo nějaký letadlo, tak mě určitě uvidí. Možná i ve vesmíru by mě viděli, ne? Jak na ně čumím tam prostě. Prostě by tam letěli nějaký ufouni a říkali by si, co to je, ty vole, za krk. No nic, jdu to sebrat. Já to můžu sebrat i odsuď. Koukejte, teď se úplně zmenším. Jsem zpátky. Nemám krk. Mám to úplně zapadlý. Ale mám Chrissu aspoň s dlouhým krkem.